Krásný den, milé kolegyně a vážení kolegové. Dovolte mi, aby vás pozvala na poslední webinář před prázdninami roku 2023. A o čem ten webinář bude? Tak jednak bude o tom, že když nám skončí naše daňová sezóna, tak se vzděláváme. Takže zahaluje svoji naši 30-denní vzdělávací výzvu, protože jenom když budete lepší, lepší, nejlepší, tak můžete získat... Perfektní klienty a můžete si vydělat a mít na svoje potřeby, které jsou pro vás nezbytné, nebo na všechno, čím si chcete udělat radost. A kromě toho všeho, tam pro vás budu mít rozbor účetních závěrek, protože bych byla moc ráda, kdyby všichni nadšenci účta a dání, kteří jsou na účetním portálu, věděli, jak má vypadat zveřejnění a nedělali takové ty banální chyby, které tam dost často vidím. Takže vás srdečně zvu. No a těším se na vás 29. června 2023, čtvrtek, 19 hodin.